Tedy vyjedeš z přístavu. Fajn. Počkej, tam musím dojet? Já tam musím jet, vole, autem? Aha. To jsem neměl chlastat. Ukraní nákladňák. Teď si počkáme na nějaký nákladňák a budeme ho sledovat. Na vhodném místě mu věď do cesty a vezmeme si, co potřebuje. Stop! Ukaž mi svoji propustku. Je, vole. Doklady. Říkal jsem, ať mi ukážeš propustku. Co ti kej, jupku? Jsem nesmí to. Počkej. Je, vole. Tak mám ukradnout nákladňák, ne, vole, tak jako chceš ukradnout, že tam nějaký čurák tom. On se tam, vole, zasekne hned za začátku, vole, tak to mě poser, pičo. To mě, vole, poser, naser mi do huby, poser mi záda, vole. Hotovo, zdar. Drž tlamu, skurvený musta. Sem nesmíte. Ale já jsem nechtěl vystoupit. Jo, už dáme zpátečku. On se tam, vole, zasekne, on se tam prostě začne, ježišmarja. Dobrý, mi se splně na, vole, tak to kdyby viděl, vole, že ho mám zabít, tak to udělám rovnou. Co je? Zahoď to, vole! Zahoď, co se piču? Co ti mám dělat, jako? Říkal jsem, ať mi ukážeš. Ty vole, co je? Sem nesmíte. Ty vole, píčo. Jak se, teď jsem promenal tu mrtvolu. A jestli do teďka nepůjde, tak říkám, vypínám to. Rozbím kompl. Nějaký nákladňák a budeme ho sledovat. Na vhodném místě mu věď do cesty a vezmeme si, co potřebujeme. Já to nezvládám. Já to, pičo, nezvládám. Tak můžu zase nahrávat znova, protože Pauli je píča. Já se tady zeptám někoho. Takže já nemůžu ani vyjít z blbý hlavu. Prostě mě nasrají, všichni mě dají srd. Prostě prostřím. Kurva! Ježiši, to jsou debilové! Tak jsem tady. A ani jsme tu vaši past nepotřebovali. Výborně, vole, poměrně 30 policajtů, vole, 40 gangstrů a... tak buď musím se na nějakého bagra. Počkej, to udělám, já vím jak na to. Dobrý den,
Nazdar. Viktor Kožený. Vole, to je, co je, kde je ten Paulí? Tady. Tak, jsou tu dva strážci. Myslím, že stále je, kdyby si štěl. On vytáhl, vole, bouchař. Zkrátce něco to má znamenat. To je kokot, on mi to celý skurvil. Celý život. Přijďme sem a zařveme, že jde o přepadení. Jsou tu dva strážci. Co to má znamenat? Noži, celá hra je v piči. Celá hra je v piči, vole. Nic jsme si nevyřídili, vole. Stoupili jsme si questu, vole, jenom jsme tady řešili. Co to je? To je tady někdo na tripu? Tady někdo na tripu? Nebo co ti je, slečno? Pojde. Probral jsem je. Prosím, nech mě žít. Dobře, dobře, tak se mi to líbí. Hezky, klip, klip, klip a všechno bude OK. A teď si klíče od trezoru a rychle! Kde je máte? Jedna HP challenge. Já jsem zabil Paulího. Já jsem tady psal, že to misi budu dělat 2 hodiny? Protože policajti, vole. No, přesně tak, policajti. No co je? Já jsem v nebi? Už já jsem v nebi. Já jsem normálně v nebi. Už já jsem... Ty vole, mě poslali do pekla. Dobrý, vole. Dobrý, já jsem byl v nebi, pak jsem šel do pekla, z pekla mě poslali zase zpátky. Kurva, tak se rozhodněte, kurva, kam patříme. Řekněte mi, že to na zemi nebyl Paulí. Jinak budu brečet, vole. Paulí! Je mrtvej, já... Do prdele, já to věděl, Tome, jsi ve velkým průseru. Chtěl jsem Paulího varovat, psal Jerej se dozvěděl od jíbalce a rozhodl se, že už to nemůže tolerovat. Já jsem se tady zložil trošku zvykat, vole, pičo, Tome, ale ty musíš vyhledat, teď budou by po tobě. Samé já, kurva, nevěděl jsem, že to bude takovej průser. Řekni mi, co mám teď dělat. Co? Nemůžu přece jen tak odejít od Sáry a od dítěte. Tome, pomůžu ti. Tady, že jo? To je ono. Koukej, ťuk. Já si jdu pro query. Maši, já na to seru. Já na to normálně seru, na tu hru, vole, asi pro dnešek, hej. Či ty daj. Ne. Pičo, já jdu vole skurvený čen, vole, mě zabijou kvůli vámi. Co to kurva? Hoši, co tohle do píči bylo? Vysvětlete prosím vás někdo. Moši, já si teďka dám opakovat. A budu. Ty vole, jsem si tomu musel hrát celý znova. Pičo, dovolte, kurvo. Kdo je tady mistr? Kdo je tady mistr? Kdo je tady mistr? Počkej, já jsem nějak zestárl. Prosím? Pozdravuje vás pan Salieri. Víte, svět se neřídí zákonama na papírech. Svět řídí lidi. Některý podle zákonu, jiný ne. Záleží na každém podělaném jednotlivci, jaký jeho svět bude, jaký si ho udělá. A taky musíte mít zatracený štěstí, aby vám z něj někdo jiný neudělal peklo. Zkrátka, není to tak jednoduchý, jak vám tvrdí ve škole. Rozhodně dobrý mít pevný zásady a držet se jich. V manželství, v kriminále, ve válce, prostě vždycky a všude. Já jsem to docela poslal. Ale ani Paulí a sám si moc nepomohli.
Chtěli jsme mít lepší život, ale nakonec jsme skončili mnohem hůř než většina lidí. Víte, myslím, že důležitý je udržet ve věcech nějakou rovnováhu, nějakou míru. Jo, rovnováhu, to je lepší, to je to správné slovo. Protože ten, kdo chce příliš moc, může ztratit úplně všechno. A kdo chce za svůj život moc málo, nemusí dostat vůbec nic.